bodech a abyste vlastně ty motivace řídili. Just an example, if you think about the heel work, I start with food. Pokud bychom si měli zpustnitla a já bych chtěla mluvit o kůzi u nohy, já začínám s jídlem. And of course I want my puppy to follow the food in my hand. Okay? A já samozřejmě chci, aby to štěňátko vlastně následovalo ten pamlosek mé ruce. I'm talking about a 2-month-old puppy, so teď mluvím very young puppy.